Hej, jsem Honza Holzbauer. A na tuhle otázku vždycky nerad odpovídám, protože samozřejmě jsou to dobré i zlé vzpomínky. Dobré v tom slova smyslu, že jsem zažíval do svých nějakých osmi let klasické dětství, kde jsem měl de facto všecko, na co jsem si ukázal. Všecko se zvrtlo někde kolem toho mého 8. roku, kdy otec začal pít alkohol. V roce 2009, kdy mě bylo 10 let, tak jsem se ocitl vlastně před branami dětského domova v Melči. Takže samozřejmě měl jsem tam mnoho kamarádů, ať jsou to kluci ze základu, byli kluci z fotbalu, sousedi vlastně de facto, co byli kolem domova. Takže jakoby po této stránce jsem dětský domov opouštěl špatně, protože jsem opustil strašně hodně lidí, na kterých mi záleželo a těm lidem záleželo vlastně na mě. Bylo to na jednu stranu pro mě, bych řekl, i jednoduché, co se týče po stránce nějaké vědomostní, protože musím říct, že velký podíl úspěchu na mém odchodu z dětského domova mají právě, že zrovna jeho odchod z domova vnímám jako dobrou věc, dětský domov mi dal plno věcí. Co bylo úplně nejtěžší? Právě nejtěžší bylo získat ty finance. Tam spíš ani ne, jako já jsem měl spíš takový hodně kamarádský vztah s těmi vychovateli. Jo, ale oni sami viděli, že já jsem mentálně úplně někde jinde než jakoby ostatní vrstevníci, že se zajímám o úplně jiné věci. Tam spíš bych řekl, že jsem čerpal z těch vědomostí, které mi předalo třeba Your Chance. Tak samozřejmě, myslím si, že to má úplně každé dítě, které odchází z dětského domova, protože co si budem, v dětském domově moc věcí nemáme, respektive máme, ale jsou prostě věci, které nikdy ty děti v tom dětském domově nebudou mít. Jako je třeba drahá elektronika, drahé oblečení a tak dále a tak dále. Takže vlastně se naučit trošku hospodařit jinak s penězma, protože měl jsem peníze, měl jsem dost peněz a začal jsem utrácet jakoby neže nesmyslně, začal jsem to jakoby ty peníze cpat do sebe, ať to bylo oblečení, vybavení do bytu, ale nemuselo být tak drahé. Musel jsem trošku překopat svůj osobní rodinný rozpočet a dát si vlastně cíle, abych se už nedostával do těch situací, kdy jsem čekal de facto od výplaty k výplatě. No. Když to vezmu teď v několika bodech, hlavně odchází všichni děti většinou ve věku, kdy jim je 18. Odchází hlavně za nějakou tou svou osobní svobodou a podobně. Ale odchází většinou z nějakých 80%, když to vezmu konkrétně náš dětský domov, jako dětský domov Melč, tak tam většinou všichni odcházeli v 18 s vidinou toho, že vlastně od toho děcáku dostanou nějakých těch 23 nebo 25 tisíc a budou prachatí na jeden den. Jeden den uvádím z toho důvodu, protože jsem to zažil, že vlastně lidi dojeli teprve do města a už v rámci možnosti ty prachy neměli. Co já bych skázal? Neutíkejte z toho domova. Jo, prostě zůstaňte tam i po těch 18. Většina dětských domovů je nastavena, takže od těch jakmile ti padne 18, tak jediná tvoje povinnost, kterou musíš dodržovat, je to, aby si chodil do školy. Vlastně jakékoliv studium nebo de facto jakýkoliv papír o tom, že jste dokončil jakékoliv středoškolské nebo učňovské vzdělání, je pro vašeho budoucího zaměstnavatele dost důležitý, protože jenom ten papír o vás prozradí to, že jste nějakým způsobem spolehlivý a vlastně dokázal jste už něco v tom životě.